Ještě možná takové malé upozornění pro ty z vás, cestovat nebo necestovat do Londýna teďko. Tak já bych určitě doporučovala, pokud se chystáte třeba teď nebo v únoru, tak určitě jeďte do Londýna, do Británie. Zvážila bych cestování do Británie v březnu, dubnu a možná i v květnu. Zvláště pokud se chystáte cestovat třeba s dětmi. Osobně si myslím, že se nebude dít nic dramatického. Myslím si, že vás určitě pustí na hranicích, protože to už se taky odhlasovává. Zůstane otevřený vstup všem Evropanům, akorát pokud tady budou chtít pracovat, studovat a podobně, tak po 3 měsících, co tady jsou, nejdéle by se potom měli jenom zaregistrovat, aby se o nich vědělo a vlastně získat tak status takový, dá se říct, přechodného pobytu. Pokud plánujete vycestovat do Británie za prací, studiem a podobně, tak určitě bych se toho nebála. Normálně jeďte. Myslím si, že Britové chtějí dělat otevřenou politiku vůči našim zemím z Evropské unie, vůči evropským zemím, ať už jsou ty země v unii nebo ne. To se vsadím. Tak jo, to je snad pozitivní konec, takže mějte se hezky, zdraví Janina z Londýna.